Předposlední březnovou sobotu se do Dolních Bojanovic sjeli milovníci vína a kultury s ním spjaté. Kolik vzorků mohli návštěvníci okoštovat? Kdo se stal šampionem místní výstavy? Tyto a mnohé další otázky vám zodpoví naše reportáž. Dneska máme v Dolních Bojanovicích oslavu, především vinaři, máme tady místní přehlídku vín. Podovanou. Organizuje vinařský spolek, čele teďka druhým rokem s novým vedením a musím je velice pochválit. Vidíte sami, že návštěvnost je dobrá a má to dobrou úroveň. A jakým způsobem obec podporuje místní vinaře? Tak jednak pokud si požádají o nějaký finanční příspěvek, tak i tak, ale převážně je to ve spolupráci, že poskytneme prostory. A například i prostory na obecním úřadě, teď jsme tam měli nějaké školení vinařů, i ty degustace, vlastně hodnotící komise tam zasedaly. Mám z toho radost. Těší mě to, že se hlavně mladší ročníky zapojí. Třetí ročník místní výstavy vín byl v její novodobé historii tím prvním soutěžním. Zároveň také doposud nejsilnějším, co se týče zájmu hostů a účasti vinařů. Letos jsme napočítali nějakých 430 vzorků, které byly hodnocené, a plus tady máme potom ještě sekci nehodnocených vzorků, které jsou různě výjimečné. Buď jsou to nějaké staré vermuty, likéry, co doma lidi dělají, anebo jsou to třeba vína, které jsou hodně stará a v rámci konkurence mladých vín by v bodování byla určitě jako nějak podhodnocena. Tak jsme udělali sekci, která je nehodnocená a lidi si zde můžou ochutnat jako i něco speciálního, která nejstarší víno tady máme z roku 1983. Budeme to spíš dál zaměřovat na to, aby to byl prostě klasický košt místních vín, takže zaměřeno na Dolní Bojanovice. Ale samozřejmě vzhledem k tomu, že Josefov je taková naše, nechci říkat dceřiná vesnice, ale je tam hodně velká spolupráce, tak jsme nabídli Josefákům spolupráci v rámci té jako propagace těch vín a nejvíc zastoupené vesnice jsou tady Josefov a Dolní Bojanovice. Respektive Dolní Bojanovice jsou první, protože tady je hodně a Josefov zhruba jedna desetina vzorků. Kdo letos vyhrál? V rámci bílých vín to je Vojta Bílík s rolandským šedým ve výběru z Roznů. A v rámci růžových vín je to pan inženýr Zima s růžovým André. A v rámci červených vín je to pan Roman Maršálek s odrůdou Zweigeltrebe. Je to rolandské šedé, je to ročník 2018, výběr z Hroznu, je to Ztratí Stará Hora a je to vlastně z Mladého Vinohradu, je to panenská úroda. Zájem o kulturu vína mezi širokou veřejností neustále roste, což bezesporu těší ty, kteří se jeho výrobou zabývají. Na závěr reportáže jsme se Jakuba Čevely zeptali, co pro něj vlastně znamená být vinařem. Pro mě to je určitě životní náplň, protože já to dělám profesionálně, je to i koníček, i životní náplň, i profesionální činnost. Pro mě se stal koníček prací, já jsem spokojený v životě. A co tady malá princezna, bude tatínkovi pomáhat, až bude starší? Gabinko, budeš pomáhat tátovi? Budeš pomáhat? I jo. Je to